Tipsport Extraliga jde do svého finiše, zbývá pár zápasů do konce základní části a čeká nás vyvrcholení sezóny, a to playoff. Vítejte u Hockey Time. Česká extraliga nám v této sezóně nabídla spousty zajímavostí od přestupů, výsledků až po postavení některých týmů v tabulce. Přímý postup do playoff budou mít 4 kluby a i přesto, že předkolo playoff si zahraje 8 klubů, pár kol před koncem základní části stále nemáme zdaleka jasno, které to budou. Vedoucí Pardubice rozjeli v této sezóně famózní jízdu a jak je z jejich sestavy zřejmé, mají ty největší ambice. Napovídá tomu i velká řada zajímavých příchodů. Defenzívu posílili jména jako David Musil z Třince, Tomáš Dvořák ze Sparty nebo Petr Čerešňák z Plzně. Zkušenosti v ofenzívě jsou Tomáš Hika, který působil ve Vegas, Lukáš Radil v San Jose, Lukáš Sedlák ve Filadelfii, doplněný jmény jako je Adam Musil, Robert Dříčka, Tomáš Zohorna, dělá z tohoto týmu ofenzivní elitní komando, které zkrátka funguje, podpořené skvěle chytajícím Romanem Vilem. Pro mě jeden z velkých adeptů na finále playoff. Vítkovice si udržují stabilní výkony téměř po celou základní část. Skvěle chytající Aleš Steska, který dostal zaslouženě pozvánku do národního týmu. Ofenzíva zde rovněž netrpí. Dominik Lakatoš, Robert Bukarts a duo Američanů Peter Krieger a Peter Miller je záruka kvality. Pražská Sparta prožívá velmi divokou sezónu, kdy na trenérský post angažovala trenérské duo Pavla Pateru s Patrikem Martincem. Ovšem to, jak se brzy ukázalo, nebyl ten nejlepší tah, protože Pražané měli po 18 odehraných zápasech pouze 4 výhry a 12. místo z tabulce, což vedlo k odvolání této dvojce a hledání nových trenérů, kteří by dokázali dát tomuto týmu nový impuls. Dočasně tak Sparta postavila na střídačku Petra Tona, Jaroslava Hlinku a Františka Ptáčka a začal tak hon na nový trenérský tým. Ve hře byl dlouhou dobu Václav Varaďa, který dovedl Třinec ke 3 mistrovským titulům v řadě a i když to vypadalo, že k podáním ruky zbývají už jen maličkosti, nakonec z této dohody sešlo a Sparta znovu oslovila Miloslava Hořavu, který působil na střídačce Sparty s přestávkami od února 2020. Novou smlouvu podepsal do konce příští sezóny. Jako asistent po odmítnutí Josefa Jandače se stal Švéd Hans Wallson. Jak se později ukázalo, tento tah od vedení Sparty byl opravdu dobrý. Sparta od příchodu této trenérské dvojice zvítězila ze 24 zápasů 21krát, pozbírali 63 bodů a posunuli se na třetí místo v tabulce za druhé Vítkovice, na který mají 2 body ztrátu a zápas k dobru a dali jasně najevo, že pro playoff je s nimi potřeba počítat, a to jako s dalšími adepty na finále. Nové brankářské duo Jakub Kovář, Josef Kořenář, silná obrana jako třeba Adam Polášek, Jakub Krejčík, Michal Moravčík, David Němeček a efektivní útok Michal Řepík, Jan Buchtele, Roman Horák, Vladimír Sobotka, Miroslav Forman a David Tomášek budí obrovský respekt. Kanceláři Třince budou ještě svádět tuhé boje o udržení 4. místa, zajišťující přímý postup do playoff s 5. Libercem a 6. Mountfieldem, který oba mají shodně 4 body ztrátu. Do hry o přímý postup může zasáhnout i 7. Olomouc, která má nyní ztrátu 6 bodů. Na druhém konci tabulky se nachází Kladno, které je poslední a se 4bodovou ztrátou na 13. České Budějovice a 5bodovou ztrátou na 12. Litvínov bude mít velmi složitý závěr základní části. Kladno se určitě bude spoléhat v závěru sezóny v defenzivě na kanadsko-lotyšské duo Jake Doucin a Oskar Cibulskis a v ofenzivní činnosti na kapitána Tomáše Plekance, Ladislava Zikmunda, Jakuba Klepiše a stále hrajícího majitele Jaromíra Jágra, který v 50 letech dokáže pravidelně bodovat. A myslím, že s blížícím se koncem sezóny budou vzhlížet právě k těmto hráčům. Dobrou sezónu neprožívání Kometa Brno, která je z hráči jako jsou Marek Dialoga, Michal Gulaši, Tomáš Kundrátek, Red Holland, Martin Zaťovič a Petr Holík nemají vůbec jisté playoff a potřebují kopnout do vrtule a v cílové rovince se vydat ze všech sil a nejlépe neklopítnout. Čeká nás velmi zajímavý závěr základní části, playoff, přestupy pro příští sezónu a samozřejmě nesmíme zapomenout na náš nároďák. Jestli chceš být i nadále u toho, nezapomeň sledovat Hockey Time, kde vše budeme pečlivě rozebírat.